A zároveň vítejte pokračování ze hry Kratos Chains of Olympus. Jestli to přestal vůbec. Tady jsem nebyl, ne? A nebo jo. Dobře. Třeba se tady naučím ovládat jednou. Tak kolečko dej, no tak. Specificky si stoupnout asi, tak. Jdeme nakopat Heliosovi z prdel. Už se vrátím asi na oblu. Pán zabítáme toho, jak hází molotovy, vole. Jedno mám. Ono to na mě přistálo, vole. Jsem normální. To se dá rozrazit. Já si chci podívat za tamhle tím kozlem. A je truhla. Truhlíček. Já bych potřeboval jedno oko. To je asi pokračování. Ty vole, já nevím, jak se to ovládá. Ty hajzli. Ještě neumí to řetězeny bombování do země. Jo, tak asi děláte kulotoč. Asi to dělá trubovníkem. Počkej, já to musím vytáhnout. Hajzo jeden, vole, tu si pro tebe, hajzle. Kuj tu debilovi, to musím celý obejít, jo. Co to bylo? Tam byl nějaký ocas. Jo? Jo, to je tahle brána. Teď se tomu debilovi dostanu. Jdu si pro tebe, debile. Co se děje? Aha! Ambush, jo. Je jich čím dál víc? Au!
Jak mu dál mi tam hodí molotov. Ty vole, se zamok ten kočka. Prší. Ty hodíš do prdele s tou bombou. Kam až to došáhne? Ty hajzle! Co tam kam běžím? Hajzle, táhni. Ještě někdo? Aha! Au! Všichni? Ještě ne? Co za lék? Kde se tu pořád berou? To mi přijde, že to tam použije méně než mám. Vedle. Aha. S tím máš ještě nějakou interakci, když ho chytneš. Tak a mně nejde to točení s páčkou, no. Asi musím jen otevřít. Už to tady ukazuje ten roh. Třeba pojď někam vyskočit. V okno někde. Ty ptáci, vole. Nic.
asi jdu dřív doleva. Aj! Vždycky to přeběhnulo. To jsou dveře z druhé strany, aha. Takže tam musím. Co se zase děje? Jaký samuraj? Teď já. Těma nestím ten úder do země. Aha! Táhni hajzle. Aha, ještě jeden. Dva na jednou. Jdi do prdele. Jak mám hlídat dva, vole? Ty vole, vyskoč! Do prčic! Tak rozbiju jednoduše. Tak. Říkaj, že ještě přijdou tři. Rapidly. Já bych asi dupat do země, ten démon. Musíte tam ve trůle na jedné straně. Tady jsou trůly. Zase péro, já potřebuji oko. To mi nedaj. Co se zase děje? Rozbiju. Víc se to hnulo. Stačí jedno. Jo, musí se trfit, ale. Moment! Ty o tři najednou, si děláš prdel. Já
jsem čekal, že přijde o 3 najednou. Tak něco dělej! Nic moc. Co kdyby to jim něco dělalo? Ty vás se posedu z nich. Ty se to zablokoval. Jsi blbě. Jo, nemám modrou, aha. Padni hajzle. Ne! To co je? Armor. Čtverec. Joha. A mě spíš zabije, vole. No. Nějak rozsekali ty na mostě, vole. Na výtahu. Ty jsi to nic nedělal. Ty to dupání mi nic nedělá. Jsem viděl, že se tady dá vypadnu. Vypadni. Ty vole, ještě toho zebra se štítem, vole. Co to dělá? Ty už zase máš štít. Jistě štíte do prdele. Vypadni. Už by stačilo, ne? Si myslím. Dej mi život. Špatná truhla. Zavřeli mi.
Počkej, truhlo vše nejdřív. Se spustí kratce na... Už na seberu. Tak, aha! Na kolečko. Ty další souboj arena. You have come, Ghost of Sparta. The Titan Atlas has been freed from the pits of Tartarus and has taken my brother Helios from his rightful place in the sky. What does Atlas want with the sun god? Helios holds within him the power of the sun, a power so great it can destroy the world. It cannot be trusted in the hands of a Titan. Please, take the sun shield from his throne, walk through the gates of Olympus, and you will find me. Hurry, Kratos. Even now, my brother suffers at the hand of Atlas. Drží Atlas, Atlas Heliose. Tady není zajímavý, jo? Už jsem si, že to se nevyskočilo. Víc života? Konečně, jo. Na rozjebání, ne. Ani kotlík nemůžu rozjebat. Tak hejbem se. Trůn Heliose, že by? Shield? A co já s ním? Elkem? Zatím nedá pery, aha. No prčic. Tak mě... To jsem nechtěl, já chci... Tak já nemám modrý. Modrý baru. To je pičovina, vole. Ty vole, jak se zpamatuju hned. Tak... A já se nic nezmáčknul. Že přijde ten džin posraný, ne? Co si myslel? To zarazíš ten štít, ne?
Tam se mi nechce. Někdo bude safe, ne? Sucha na rozbití. A truhláš! To tam toho bylo? To je uložení. As Kratos stepped out into the eternal night, much had changed outside the temple. Morpheus grew ever stronger as his harbingers and darkness continued. Morpheus is just so niche. S čím teď přitáhne? Aha. Tyvo, já se to mačkal, ale mi to přerušil, debilové. Timo, aby ses neposral. Ty se to klikal. No. Když mě poslední úder, vole. Tak jsem vylezl novej. To tady nemá, kurva.
Dva hity, dobrý, no. Mami. Ty už tě vyleze kočičák. Už jsem myslel, že vyleze další kočičák. Jo, co? Jaká sračka s podlahou. Trojúhelník, trojúhelník, čtverec. Bíš držet čtverec. Deset litrů. Tomu posvat, tak se nebo spawnovat, ne? Tak to vylez. Nejde. To není progres. Co s tím?
Ty nerušuj, já nejde. Co on dělá? Sloupy. Kam mám jít? To je hezký, že tady leží nějaký pacholek. A co já s tím? Co mi uniká. Jo, teď se vysune ten kůň. Jo. A nebo tady je truhlava. Nebo už tady byla? První teprve. Budem se na první pečeť. To se to moc neměl.
A ne, dimenzionální zrcadlo, to bude sranda, vole. Portály debilní. Ty vole, se tady budu muset točit mezi stloupama a skákat do portálu, ty vole. To tě nejdřív obejít, no, dobře, no. Tam někdo stojí. Tý bábej mám si bral kopí, jo, tak jo. Tak jdeme na něj, no. Už se tady potápět. Asi že jo. Že mi neřekl jak. Abych to tady nechal. Jík. Můžeš dejka pod vodou. Let's do. A jak se toho potápí, vole. Daj fira. To to nedočet ani. Jak se dal chargeovat, ne? Jo, a ty opadu, to je strašný, jo. Něco otvírat.
jsem to trfil. Ty vole, trfi to pod vodou, ty vole. Tady jsem měl jít. A blbiček se uhne. To mi tak došlo, že tam mám jít. Ty vás jsem nechtěl jet. Že tam by ještě truhly. Takže to musím jet zase tou delší cestou. Možná něco. Už je taky zavalený. Tak nic. Dobrej. Tam mi tady chybí, vole. To je moc zlý kombo. Au! Já nebudu žodněj. To je kunda, vole. Jít se na oblok. To je pičovina, vole, ten útok. Že přijde jeden, no. Dobrý, no. Ne? Perry, hele.
Měl jeden upgrade. Má i něco na... Takhle si ho vyhodím, ty debily. Je otáčečka na druhé straně. Ale se mi nelíbí. To je se páček bolí prsty, jo. All glory be to Lord Zeus for granting you safe passage to me. The king of the gods does not aid me, Eos. I am but a slave to Zeus and Olympus. Save my brother, Kratos, and he will convince Zeus to release you and rid you of the horrors of your past. I give you my word. The gods have broken their word to me many times. Forgive me if I find it hard to believe your promises. Be that as it may, Kratos, the primordial fire is almost out. Without Helios, the life-giving light of the world cannot be sustained. If you do not find him, only darkness and death awaits all of us. Where has Atlas taken him? I do not know, Kratos. Follow the passage out of the cave. Retrieve the fire, and it will light your path to the remaining steeds. They will guide you to their master. They will take you to my brother. May you go with the speed of Hermes, ghost of Sparta. Vypadá jako když tam je truhla, ale to asi není truhla. Máme trůla. Co potřebuji? Modrý. Jste mi chyběli, jo. Tati. No, to jim to nedělá nic.
Jenom procházím, chlapci. Zase tu bude nějaká bitka. Ty, aha. Já si, že mi ukazují cestu k mamí. Projektily odrážím tím. A to musím načasovat, nebo... Chytej, vole. Se nestih. Ty vole, teď by to šlo. Co je? Jak to, že mi to dává damage, vole? Šmejde, vole. Solar Flame.
um, ó. Vamos saber. Co to bylo? Ty mě byl ten obrazovka. Ty už po třetí dneska se... Já jenom ty při hraní, vole, to je divný. Můžu potom chodit. To jsem nechtěl, vole. To bylo, že můžeš střílet. Taky dveře. Máme taky. To už jsem byl. Ale není rozbitá sucha, tady jsem nebyl. Tady jsem asi byl. Teď to pojede nahoru asi. Ještě šampion výtahu nepřijde. Kolik ještě bude? XPčka, nestěžuju si, no.
Že by? Už? Tak už jsme zastavili. A co je přijde nějaký šampion? Light of Dawn. Už to maximum nemá. Jo, žere to modré. Vypředí to nic nežeralo. Já to chci uložit. Ty vole, jaký boss. And again, the melody returned. And it almost seemed familiar. Zase ten žabák. Pojď dolů, no pojď. Jaké je smrtelné, jo. Tu, to bylo jaký rychlý, jo. Chytej zpátky, jo. To je ten další kůň, severní spirit. Čtyři se musím vyvolat. Říkaj, ještě musím dát nějak dobře. Hm.
kam ji jako mám postavit. Zkusím sem. A na druhou stranu. No tak, Já to teď mám nasměrovat. Musím nějak specifický, nebo stačí, že to podložím. Ne! Jsem to nechtěl kopnout. A kam to má to? Vypadnout. To je jasný, to musím měnit. Kopni to až na druhou stranu arény. Asi doleva, že jo? Míří proti sobě.
A hovno. Co se stalo? Tak když to vylez až teď, vole, naserte si, vole. Nechce to. Já už nepotřebuju. Chci, že já to mohu posvítit. Za nějakou sochu. Zjistím. Jaký truhlič. Ty vole. Truhly. Je to nějaký rozbitý. Životy. To
a je kopnout. Jo, to se dá vyšplhat. Co to mají říct? Já nevěděl. Tuhle. Chybí tady něco. Proto to nešlo jít. As Kratos left the temple, he was assaulted by the army of Morpheus, and again he heard the haunting melody. Ne, Sirena, vole, už se. He recognized it as the song of his daughter, Calliope. My daughter, where are you? Calliope! To dělá Morpheus. Ty děti do prdele. Já nemůžu od nich. Jo, ten když se napřáhne, tak mě dají taková načku, vole. Rychlejší. Ale moc použití to teda není. Bo. Ale ne. Ty, jdi do. Ty vole, nestihnu udělat kombo, vole. To je prdeli, vole, ty letí.
moc stačit, ne? Si myslím. Jak si chtěl, vole. Do říše snů, usnů. Aj v prdeli, vole. Kratos found himself on the very edge of Hades, the land where no mortal had set foot. Here, where the souls of the dead walk their fated path, Kratos knew that for him, this was merely the beginning. Jsou nějaký kamenici. To já nemůžu být po strpě. Jestli spadnu do vody, jo. Padni! Sáje, saješ, hajzle, táhni, vole. Ztracen si posraní.
Co lezeš? Ty o kameník. Do prdele, ještě z kamení ve vzduchu, tak je po tobě. Tak štít by měl fungovat, ne? Ten kameník. Padni králu. Ještě jedna. Dvě. Jako pohýbá dvě, vole. Kurňa, aktivuj to! Já nemám, aha. Já nemám manu. Tru život. Dej mi život. Hej. Devs. Je vyšťavili, vole. Tady v něj truhly. Ale truhla. Ale díky. Kur... Dva ogři, vole. Ty... Uj... Nič... Čuch... To... Vole. Ty vole, jak jsem jíba... Jak? To mám dělat asi, vole. Ještě do toho se vypne monitor, vole. To je pičovňa, vole. Mejde, vole. Neříkej, že ještě někdo vyleze, vole. Jsi až prdel? Evidně nedělaj. Ty vole...
Měl sere, jaký se problikává v monitoru a něco s tím. To ještě vylezou? Jsem si myslel. On se dá vyskočit. To je blbost, ne? Tak asi ne? Moment, lutím. Ta kráva. Co jsem pro ten podostal? Ještě jde něco asi brání. Ale boha. Asi ne. Jo, dá se se skočit. To je sračka, vole. Že chytnou do kombíčka, jak s ním nehneš, no. L kulečko. L kulečko. Co ještě bylo?
Ale co? Jo, ještě ve vzduchu to můžu dělat. Evadening. Jo, že... Rovnou z bloků můžeš útočit, jo. Aha. A to už jsem mohl předtím, ne? Ruce na, se musím točit jako káčavla. Já potřebuji blok, ne točit se jako káčavla. Ty vole. Už má se štít. Ty hodí do piči, já se soustředím na to ptáka, vole. To co je, vole? Ale otvírám truhlu, vole. To ty ptáci jsou úplně na hovno, vole. Ty jak s těma mám bojovat, vole, když tady mě otravou ptáci, vole. A mají respawn, vole. No jasně, vole. Já neudělám ani kombo, vole, nic. A co zase dělá? No, se ty plachtí, vole, jak. Jo, čo on kotouli, vole.
šmejď táhněte, vole. Chce moc. Už si tady zjipili, vole. Ty vole. Aha, už šamana, vole. A může je to taky zabít a pila? Asi ne, co? Ty vole, jaký má range, vole! To je pičovina, vole, jaký má range, vole! Ty špatný útok, vole. Pičovina, já jsem šel od něj. Jasně, už má zase štít, vole. Proč já spiny, vole? Co je, proč točíš na druhou stranu? Ty, o to ještě pokračuje. Ještě mě zabije pila, ne? Dejte mi save-a, no. Tam si musím kouknout na ten monitor, vole. Ukončil asi dřív, no. Chtěl jsem do 9. Musím vyřešit ten monitor, vole. Ta brána šla rozbít, že jo?
Jo, Charon přijel. Na spartianský lodi. To je ferryman. Nemám životy, vole, na něj. Aha. Co nekundit? Co on se dobíjí, vole? To co je? To je neporazitelný. What the fuck? Co se mi jako dělá to? Co to bylo? Tam se něco skiplo. Jaký řetězy? Mám tvrdší na rukou. Díky za sledování. Musím se podívat na ten monitor, ale už mě sere. Nevím. Zkusím si jiný konektor. Jestli to půjde. Zatím čus. Už se začpínat nebudu. Zase pokračování zítra, zatím čus.